21. Petry Vlhové, slovenská závodnice, letos vyhrála 3 ze 4 slalomů této sezóny, takže pochopitelně v červeném pásích ten vítr bude hrát roli, bohužel také při samotném závodu. Tak čím lepší startovní číslo, tím větší výhoda na dnešní trati při její současné preparaci a teplotách. Toho, že ona má velmi silné v úvozovkách ty rovinky na tratích a přichází závěreční. Slovenská závodnice v poslední vlásence bez větších problémů, čas 55.99. Trať prvního kola, kterou postavil trenér švédský závodnice Christian Toma.